Tak tohle je Jirka Velš, křídelník nebo rozehrávač české reprezentace mužské. A my pro něho máme jedno takové zajímavé téma, a to je jeho vztah, řekněme, nebo jeho špičkování s o 12 let mladším rozehrávačem Tomášem Satoranským. Jirko, kdy a jak se to stalo, že to v reprezentaci, aspoň teda z pohledu zvenku viděno, vy dva spolu tak táhnete teď ty poslední rok, dva? Já myslím, že to stalo před dvěma rokama. Prostě nemělo to nějaký začátek. Prostě to vyplynulo. My jsme se s Tomášem poprvé potkali v reprezentaci v roce 2008. A znovu potom teda v kvalifikaci, to bylo to v 17 let. A znovu potom v té kvalifikaci v roce 2012 a tam nějak jsme se padli do noty. Sice nás dělí docela dost slušná věkový rozdíl, ale tak nějak si rozumíme. Na hřišti je mimo něj a Saty je taková veselá povaha. Rád hecuje a já jsem zase člověk, který se rád nechá vyhecovat nějakým věcem, takže asi proto se dobře doplňujeme. Zblížilo vás třeba loni i to, že jste vlastně fungovali na stejné hráčské pozici? Vynuceně? Já myslím, že ne. To nebude jenom jakoby tím loňskem. Já si myslím, že jsme vůbec obecně docela podobní hráči. Samozřejmě já jsem nikdy nebyl takový atlet, jako je Saty, nikdy jsem neskákal tak vysoko, ale jinak si myslím, že ta celá naše hra se podobala. Nejsme nějaký velký skoreři, jsme opak kreativní hráči, jsme hráči, kteří dokážou pozvednout hru týmu a ovlivnit hru týmu. Nejen tím, že dávají body, ale spíš jakoby jinýma věcma. On je o téměř 12 let mladší, jestli jsem to dobře počítal, a vypadá to, že i ty se díky němu vracíš do své mladosti. Kluci to říkají, no, že vedle Saty vždycky umládnu, když přijde na roďák. Je to možný. Je to asi tím, že jak říkám, že mu je 22 let a rád, má rád zábavu, rád vymýšlí nějaký jakový blbosti, rád hecuje lidi kolem sebe a já mě to baví a rád na ty jeho výzvy přistupuju a odpovídám, takže asi tím. Mimochodem, když jsi ještě na podzim 2011 ještě v Charleroi odložil ty delší nebo dlouhé rockerské vlasy, tak byl už tamto součást toho omlazovacího procesu? Ne, to bylo vyloženě z praktického hlediska. Šel jsem do země, kde jsem mluvil francouzsky a francouzsky neumím. Čekal jsem, že se mi bude nějak jako budu mít trošku problémy se dorozumívat, takže jsem chtěl předejít spíš tomu, že budu hledat někde nějaké kadeřnictví nebo holictví a budu vysvětlovat někomu, jak se chci stříhat nebo nechci se stříhat, takže jsem to prostě vzal. Vzal jsem to hodně nakrátko s trojkem a vlastně měl jsem na půl roku vystaráno. Když se teď vrátím ke slavnostnímu dní basketbalisty, s vyhlášením basketbalisty roku v Mariánských Lázních, tam to vypadalo, že nejvíc v tom současném týmu blbnete právě vy dva, takže je to správný dojem. I ostatní kluci blbnou, nebo tak jako mimo hřiště se projevují, družejí se, povídají si, vymýšlejí to. Ale tak ten večer byl hodně o Satym, protože se čekalo jeho vítězství. A jak říkám, Saty má rád dobrou náladu, má rád veselost, má rád vymýšlet nějaké netradiční věci, takže vychází to hodně z něho. Zdá se, že tedy s ním o různé výzvy a sázky skutečně není nouze. Takže co všechno už jste vymysleli, nebo zejména on vymyslel na tebe, anebo co ještě se chystá? Tak určitě mezi to bude patřit už i fotka, která byla dokumentovaná na stránkách Basketmagu. Před dvěma rokama v Itálii jsem se nechal vyhecovat ke šplháním po stěnách italského hotelu. Myslím si, že zrovna by Petr Stej nazval, že jsem tam byl jako Spider-Man. Patří k tomu tradičně hecování okliky s tlesknutím na nejrůznějších možných místech, ráno v lobby před snídaní, večer po večeři.
na ulici, když se chystáme někam vyrazit, na veřejnosti, na letištích a tak dále. Takže to je jeho taková klasika. Europoď, dej mi 300 lesknutím. Těžko se to odmítá. Patřilo k tomu, když jsem mě vyhecoval, že samozřejmě neumím smečovat a neumím skákat tak jako on. Takže jsem se nechal vyhecovat k smeči, který vypadal asi tak, že jsem si stoupnul zády ke koši na čáru trestního hodu. Prohozením pod nohama a odrazem o desku a chycením ve vzduchu jsem měl zasmečovat. Zatím se to povedlo na podruhý, já jsem se samozřejmě nechal vyhecovat, abych ho napodobil. Skončilo to tak, že celý tým se díval, jak já na svůj asi 98. nebo 99. pokus, totálně vytrápěný, se mi podařilo sladit všechny a načasovat všechny komponenty toho smeče, takže nakonec se mi to povedlo. Takže a další takové věci, to jsou asi takové tři, které si teďka vzpomenu. Kolik třeba těch kliků s lesknutím jde dát za sebou? Není to tak těžký. Pro mě je oříšek klik s dvojnásobným lesknutím. Potom si většinou vždycky nabiju trochu hubu. Kolik má rekord Tomáš teda, když myslím, kolikrát jde tlesknout za jeden klik? Takhle. No, zhodovali jsme nějaký videa na YouTube a jde toho docela udělat hodně. Jako tak udělat klik, plesknout před zádama, za zádama, před sebou a zase jít do kliku a to se vám samozřejmě nikomu nepovedlo. A nevím, jaký jsou osobní čísla a statistiky Tomáše, to byste se asi museli zeptat jeho. Jak to teda bylo loni, už jsem, nebo předloni vlastně s tím šplháním po té hotelové chodbě? Já předpokládám, že on už to někde zkoušel, protože tohle asi člověka nenapadne jen tak. A co bylo výsledkem, nebo co bylo na konci jako odměna nebo výhra? Nebyla žádná výhra ani odměna. Jak Sati dřív říkával, všechny sázky se dělají o čest a slávu. Takže bylo to takový, vyplnulo to ze situace, my jsme měli po zápase v Itálii, který jsme prohráli, nehráli jsme dobře, nebyla příliš veselá nálada, takže sešli jsme se vlastně na chodbě hotelu, kam jsme chodili lovit signál internetový Wi-Fi a seděli jsme tam, vlastně povídali jsme si, protože po zápase většinou je těžký usnout, tak hlavně po těch prohraných. Takže jsme seděli na chodbě hotelu, povídali jsme si o všech možných věcech a najednou nějak z řeči vyplnulo to šplhání později já si na to nepamatuju, co k tomu přesně vedlo, ale prostě to vyplnilo z rozhovoru. Vyzývá tě Tomáš i k soubojům jeden na jednoho po tréninku a přijímáš nebo odmítáš? Vyzývá často, v poslední době odmítám, protože se mi do toho moc nechce, ale naopak kdo přijímá, tak to je Luboš. Luboš rád hraje se Satým jeden na jednoho, takže... Zrovna dneska jsem mě Saty ptal, proč si s ním nechci zahrát jen najednou, že s Kudlou, s Jakovým Kudláčkem jsem v minulých letech hrával, takže jestli se pro jeho bojím, takže nevím, no, nějak se mi to nechce. A jak to teda dopadalo mezi váma dřív a jak to teď dopadá mezi ním a Lubošem, když jsme u toho? Já nevím, jaký jsou výsledky, ale častokrát vidím Luboše s rukama nad hlavou a Satyho s frustrovaným výrazem, takže myslím si, že má Luboš v poslední době docela slušnou úspěšnost. No a mezi váma dvěma, dokud jste... Nevím, myslím si, že mě Saty asi porazil, ale já jsem s ním zase tolikrát nehrál. Při tom vašem hecování jsem si všiml, že žádné drsné slovo není zapovězené a že už dokonce insultoval například tvůj účes a nebo se zeptal, jak se dá měřit organizace hry. Takže jak tohle vracíš? Je zajímavý, že on kritizuje můj účes, když ho má v pasti, si teďka nechává na růst stejný vlasy jako já. No ale nicméně je pravda, že ani k těm tvrdším slovům nemáme daleko. Ale zase bych řekl, vychází to z něho. Zkrátka Saty je takovej s ničím a s nikým si nebere servítky a je potřeba mu to vracet stejnou, nejli větší měrou. Je vůbec on někdy vážný? Je. Má momenty, kdy je vážný. Určitě před zápasem je tichý, soustředěný, koncentruje se. Nicméně mimo hřiště má rád srandu. A třeba po Gruzii byl hodně vážný? Nebo možná i naštvaný? Byl vážný, byl naštvaný, nevím, jestli je to správný slovo, ale tak samozřejmě reflektoval na ten zápas, tak jako všichni. My jsme se sešli po tom zápase v Gruzii, protože
My jeli vlastně v půl třetí ráno. Po třetí ráno jsme jeli na letiště, aby jsme cestovali zpátky, takže já třeba konkrétně, nebo my jsme vůbec nešli spát, ani to nemělo cenu. Tady jsme se sešli a bavili jsme se o zápase, povídali jsme si. To bylo vážné. Díky moc.